Strana 46, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte z paměti. Z paměti? 240 děleno 6. Jo, tady na té stránce byl takový chytrý rámeček. Zjednodušená pomůcka. To se tady bude hodit. Jo, dělenec i dělitel tam má nulu. Jsou-li dělenec i dělitel zakončeny nulami, odebereme u dělence i dělitele stejný počet nul a příklad vyřešíme. Tak jdem na to. U dělence i dělitele odebereme stejný počet nul. Tak tady jde ubrat jenom ta jedna nula. No a 24 děleno 6 je rovná se 4. Takže 240 děleno 60 je rovná se 4. Hmm, to by šlo. Tak co jde tady ubrat? Po jedné nule. Víc jich tady neuberu z dělitele to je 810 děleno 9, to je jako 81 děleno 9 a 0 k tomu. Takže 8100 děleno 90 je rovná se 90. Tak, teďka zkuste sami, jo? Já budu počítat pomalu. 1200 děleno 400. Kolik můžu ubrat 0? Z obou. Dvě, že jo? Takhle. Co nám zbylo? Takže 12 děleno 4 rovná se 3. Takže příklad 1200 děleno 400 rovná se 3. Tak, jedeme dál. Kolik můžu ubrat 0? Jenom jednu. Vidělím, co můžu dělit. 16 děleno 4 rovná se 4. A kolik 0 k tomu 1? Takže 1600 děleno 40 je rovná se 40. Na chvíli si přerušte video a zkuste úlohu C a D sami. Tak, poctivě vypočítáno, věřím vám. 10 000 děleno 10 000. Tak, ubereme stejný počet nul, ale vy už víte, že to bude 1. Tady 4 nuly, tady 4 nuly, 1 děleno 1 rovná se 1. Jo, tak to jste nemuseli ani ubírat ty nuly. Ale pozor, tady máme něco, co nemůžeme ubrat nuly. No tak bez uberání nul. Jako kdyby tam ty nuly nebyly, 21 děleno 7 rovná se 3 a 2 nuly k tomu. Máte taky tak. Ještě si to zkontrolujeme řešením. Jak tady? Ubrali jste po jedné nule, 3 a 2 nuly k tomu, ubrali jste po jedné nule a to je 9. A teďka, jestli to opravdu máme správně. Tak, zkontrolováno, máme to správně. Tak já si myslím, že teď už lépe zvládáte příklady, kdy dělenec i dělitel má nuly. No, takže dokážete stejný počet nul odebrat, potom to vypočítáte s tím zbytkem, no a nuly vrátíte a ten výsledek se Nemění, tak to už zvládáte.